Toto je elegantní termostatická baterie Grochterm s dvěma sprchovými funkcemi. Díky svému minimalistickému designu a preciznímu ovládání se dokonale hodí do všech moderních koupelen. Technologie Grohe Turbostat zaručuje spolehlivé udržování teploty vody po celou dobu sprchování. Tlačítková pojistka Grohe SafeStop na 38 stupňů zabraňuje nechtěnému nastavení příliš vysoké teploty vody. V případě potřeby lze vyšší teplotu nastavit po stisknutí tlačítka SafeStop. Volitelný přídavný omezovač SafeStop Plus poté zajišťuje, že teplota vody nepůjde zvýšit nad 43 nebo 46 stupňů. A díky technologii Grohe Aquadimmer můžete mezi oběma výstupy snadno přepínat a zároveň regulovat objem vody jediným pohybem. S ergonomickými rukojeťmi lze snadno manipulovat, a to i s rukama od mídla. Na spodní straně každé rukojeti se nachází nenápadná drážka. Grohe Starlight je synonymem pro nádherně zářivý povrch, který se snadno čistí a je odolný vůči poškrábání. Grohe Quick Fix s upínacím mechanismem a skrytým těsněním činí instalaci nástěnného panelu rychlou a snadnou. Baterii je nutné instalovat spolu s podomítkovým tělesem Grohe Rapido Smartbox. Na výběr jsou dvě varianty. Model pro připojení hlavové a ruční sprchy, případně ruční sprchy a vanové výpusti. Důkazem mimořádné kvality značky Grohe, vyrobené v Německu, je pětiletá záruka výrobce. Termostatické baterie Grochterm jsou zárukou luxusního sprchování.